Pane doktore, čas od času se objevují informace o prostředcích na zlepšení paměti. Existují skutečně nějaké pilulky na paměť? V dnešní době poměrně plné reklamy je spousta léčebných přípravků a nebo potravinových doplňků, o kterých se to tvrdí, ale existuje jeden opravdu kvalitní lék na paměť, který je na trhu již 30 let a vyvinut byl před 40. Jmenuje se pět roce tam. A podle jeho účinku mu byl řecký slov noosatropos dán název nootropikum, což znamená směřující k mysli. V tomhle slovu je obsažen v pravý podstatě hlavní význam působení tohoto léku. A jak takový lék působí? Tento lék působí tak, že výrazně zvyšuje využití kyslíku nervovým buňkám, které jsou na tom závislé, dále pak zlepšuje vlastnosti červených krvinek z hlediska jejich prostupnosti dotkání a trošku i krevních destiček. Kdo takové léky na zlepšení paměti vlastně potřebuje? Tyhle léky se používají jednak v medicínských indikacích, to je po těžkých úrazech s postižení mozku, po mozkových mrtvicích u dětí, kteří mají poruchu mozku, buď teda při porodu nebo pozdější tzv. mozkovou dysfunkci. A pak ještě tyto léky lze používat pro normální zdravé lidi, kde výrazně zlepší schopnost paměti, schopnost výbavy uložených informací v sobě. A v Americe, ku příkladu, se tyto léky u lidí, kteří mají vysokou pracovní expozici, čili u podnikatelů, lidí non pracujících, vydělávajících, potřebující uchovat paměť, používají velmi dlouho, existuje o tom spousta studií. A samozřejmě logicky tyto léky používají i studenti ve zkouškách a pak mají nesporný přínost u lidí ve starším věku, kdy se člověk ještě rozhodne, že si buď zvýší kvalifikaci nebo se naučí nějaký nový jazyk. A tam opět výrazně zlepšují schopnost se učit, vnímat a vybavovat si paměťovou stopu práce lékaře je bez sporu vysoce náročná duševní činnost. Máte s těmito léky třeba nějakou osobní zkušenost? Mám. Osobně jsem používal tyto léky zejména po nočních službách, když jsem přišel unavený do práce a potřeboval jsem být plně fit. Nebo potom třeba před dlouhými náročnými cestami v pravé podstatě nemají žádné vedlejší závažné účinky a hlavně nevzniká na ně fyzická závislost.